bych si dovolil na úvod vám tady krátce pohovořit vůbec o historii zón placeného stání a popsat situaci, která vůbec tady na Praze 6 teď panuje. Praha 6 je na jednu stranu okrajová městská část, na druhou stranu je to městská část, která zasahuje téměř do centra hlavního města, sousedíme s Hradčany a zároveň jsme městskou částí, která se potýká s výrazným nedostatkem parkovacích míst, jak už v ulicích, tak i například garáží nebo nějakých stání ve vnitroblocích. A jsme, myslím, a skoro jsem si tím jist, jediná městská část okrajová, která nemá jediné záchytné parkoviště. Z toho pramení několik problémů, ten hlavní snad je tady popsaný nahoře, že se stáváme náhradníkovou zónou pro lidi, kteří do Prahy dojíždějí za prací. Sami určitě mi dáte za pravdu, že v ulicích Prahy 6 je velké množství aut, které mají na registračních nebo státních poznávacích značkách jiná písmenka než Ačka, i když dneska už to skoro nic neznamená, ale přece jenom to může sloužit jako nějaký indikátor toho, že opravdu Pražáci nebo obyvatelé Prahy 6 jsou vytlačováni těmi středočechy, ústečáky, plzeňáky, někdy ostraváky a jihomoravany, kteří do Prahy jedou a hledají tady v ulicích místa, kde mohou zaparkovat. Ta situace tady se postupně zhoršovala s tím, jak byly v Praze zaváděny zóny placeného stání. Tady na té mapce vidíte, že v tuhle tu chvíli jsou na Praze 1, na Praze 2, na Praze 3 a na Praze 7. Výhledově teď by se měly kromě Prahy 6 rozšířit ještě na Prahu 5, na Prahu 4 a do dalších částí, právě proto, aby ty ostatní městské části, které stejně jako Praha 6 trpí tím, že tam lidé živelně parkují, tento problém nějakým způsobem řešili. Debata o zavádění parkovacích zón probíhá dlouhodobě, není to žádná novinka, tady jak vidíte, tak první zóny placeného stání byly zprovozněny v roce 1979, ale to jsme, bych si troufl říct, v takovém trochu parkovacím pravěku. Nás se týká až rok 2008, kdy Praha 6 poprvé usilovala nebo se vůbec přihlásila o zavedení parkovacích zón na svém území. Tady, jak vidíte, jak jsem popisoval, Praha 6 slouží jako živelné parkoviště P plus R, je to dané opravdu tím, že to parkování tady není nějak regulované. Zóny, nebo od zavedení zóny si slibujeme právě tu regulaci toho parkování v ulicích s tím, že by měly sloužit především k ochraně rezidentů a k ochraně rezidentního parkování. Ceník zón placeného stání je předběžně, nebo teď už asi definitivně schválen na 1200 Kč, o tom budou ale hovořit kolegové. Tady máte srovnání toho, jak vypadají ceny parkování v ostatních městech, nejenom u nás, ale i v zahraničí, konkrétně na Slovensku. Tady jsou ty cíle zavádění placených zón, které jsem trochu naťukl. Především je to tady ta ochrana rezidentů. My často dostáváme dotazy, co budou dělat lidé, kteří tady, ostatně ten dotaz tady je formulován už na lístečku, co budou dělat lidé, kteří tady sice bydlí, ale nemají trvalý pobyt. Na to taky budou odpovídat kolegové, kteří jsou do dnešní debaty přihlášeni. A jsou tady popsány i režimy parkování, které na Praze 6 budou. Jak vidíte, bude to rezidentní a smíšený. V těch zónách, jak je známe dnes, jsou tři barvy, modrá, oranžová a zelená. V tom projektu, který se teď plánuje ke spuštění na Praze 6 a nejenom na Praze 6, bude nově i zóna fialová. Dopodrobna opět to vysvětlí kolegové, kteří na to jsou připraveni. Ten vývoj na Praze 6 proběhl několika fázemi, bylo mezi občany zjišťováno, jaký vůbec mají postoj k zavádění parkovacích zón. Jak vidíte tady z toho slajdu, tak většina lidí je pro to, aby se zóny zavedly, i když samozřejmě všechno nové sebou nese spoustu neznámých a něco tak zásadního, jako jsou zóny placeného stání, těch neznámých určitě nese mnohem víc než cokoliv
je konec prezentace, ale já bych si dovolil opravdu ještě zrekapitulovat to, že Praha 6 není zřizovatelem těch parkovacích zón. Zřizovatelem je hlavní město, proto jsou tady pánové z magistrátu hlavního města a technické správy komunikací. My jako Praha 6 samozřejmě se můžeme a v průběhu času jsme se vyjadřovali k tomu, jaký má být rozsah zón, kde má být, jaká barva, to znamená, jakou funkci, kde ty zóny mají plnit. A pan místostarosta Polách potom vám osvětlí právě to, v jaké fázi se ty zóny a ta vůbec příprava toho projektu teď na Praze 6 nachází. Já nebudu dál zdržovat, předám slovo dalšímu, což je pan inženýr Šíma, magistrátu, který vás povede detailněji vůbec tím konceptem zón a potom bude hovořit pan Polák, jak už jsem řekl o tom, v jaké fázi se nacházíme zde na Praze 6. Velmi stručně k nové koncepci zón placeného stání na území hlavního města Prahy. Zóny se v letošním roce rozšíří nejen městské části Praha 6, ale i v dalších městských částech, které přímo navazují na centrum města. Poskytovatelem služeb nově bude firma Elkodo. Nicméně já musím zdůraznit jednu věc, která velmi často jako víří debaty. Eltodo je dodavatelem parkovacích automatů a jejich udržovatelem a správcem. Nicméně veškeré příjmy z parkovacích automatů jsou příjmy hlavního města Prahy. Zde se často občané domnívají, že ty parkovací automaty, na kterých bude logo Eltoda, takže platí soukromé firmě. Takže já už dopředu chci zdůraznit, že to tak není. My jsme si pouze objednali u výrobce vyrobení parkovacích automatů a u Eltoda jsme si objednali jejich instalaci a údržbu. Tato zakázka je na dobu 5 let. Pokud se podíváte do některých částí Bubenče a David, zjistíte, že tam v této chvíli již parkovací automaty osazeny jsou a je tam již dopravní značení, které je ovšem tuto chvíli zneplatněno. Informační systém, který k tomu hlavní město Praha zakoupilo, bude pomáhat tomu, aby si občané nemuseli vylepovat parkovací karty za okno a aby existovaly i další možnosti placení, například přes chytrý mobilní telefon jako doplňkové způsoby placení. My jsme na toto rovněž zakoupili informační systém a tento informační systém je plně ve vlastnictví hlavního města Prahy. I tady platí, že pokud někdo bude platit přes mobilní telefon, nepůjdou žádná procenta někam mimo rozpočet hlavního města Prahy, 100% z té tržby bude příjem hlavního města Prahy. Mapa už ukazoval pan starosta, tady je asi nejlépe vidět modré části, to jsou oblasti v hlavním městě Praze, kde již provozu zóny jsou. Ty světle zelené, to jsou pilotní oblasti, kde v současné době můžete již parkovací automaty a dopravní značení vidět. A žluté oblasti je další etapa. Já musím zdůraznit, že na přání městské části Praha 6 bude ta zelená část, která je už připravena, tak bude spuštěna až s tou žlutou dohromady. Ceníky parkovného byly schváleny dne 9. února hlavního města Prahy. Byly schváleny jako kompromis po debatě s jednotlivými městskými částmi. A oproti stávajícímu systému dochází k určitému navýšení, ale toto navýšení je pouze u obyvatel s trvalým pobytem. Netýká se občanů starších 65 let, netýká se podnikatelů. I v případě občanů s trvalým pobytem je to zvýšení ceny, které ovšem ani zdaleka nekopíruje inflaci, která byla od posledního zdražení. Dále v současné době je schvalováno nařízení hlavního, připraveno nařízení hlavního města Prahy. To je nařízení, které přímo již s definitivní platností určí, v které oblasti bude jaký režim, v které ulici bude jaký režim. Nový systém rozdělení již říkal pan starosta, takže já to přeskočím. Dopravní značení bude vypadat standardně, jak jste zvyklí při návštěvách centra hlavního města Prahy, s tím rozdílem, že zelená zóna bude nahrazena fialovou. Fialová bude taková zóna, kde současně budou moci parkovat jak občané s trvalým pobytem, tak i návštěvníci dohromady.
modré zóně tedy pouze občané s trvalým pobytem plus podnikatelé s provozovnou nebo sídlem a vlastníci nemovitostí, ve fialové všichni dohromady a v několika ulicích, kde bude oranžová zóna, pouze návštěvníci. Dělení na oblasti na přání vedení městské části Praha 6 nebude tady. Jedná se o to, že v některých městských částech se tyto městské části ještě dělí na menší oblasti, kde si občané mohou koupit pro tu menší oblast levnější parkovací oprávnění. Zde na přání městské části ten, kdo bude mít parkovací oprávnění, bude moci parkovat na území celé městské části, městská část se dále dělit nebude. Nebude se za okno tedy vylepovat žádná parkovací karta, pouze bude v systému registrována registrační značka vozidla. Odpadne tak povinnost mít kartu za předním sklem vozidla a pro návštěvníky odpadne povinnost mít tam parkovací lístek. Parkovací automaty budou umístěny v té oranžové zóně, to jsou jak návštěvnické a dále v té smíšené. Celkově jich ovšem bude daleko méně, než jste zvyklí třeba z centra města, protože předpokládáme, že část plateb bude právě přes mobilní telefon nebo internetové rozhraní. Nicméně i pro ty, kteří chtějí platit i nadále po návštěvníci v parkovacích automatech, tak tu možnost mít budou. Ti, co nebudou chtít platit na parkovacím automatu, budou mít teda možnost přes internet nebo přes mobilní telefon. Co je novinka, protože nebudou mít auta parkovací karty navylepené, nebudou mít parkovací lístky z automatu, budou strážníkům pomáhat k tomu skenovací přístroje. V případě strážníků, pochůzkářů, je to normální mobilní telefon, který bude skenovat dopravní značku. Dále budou pomáhat tomu i skenovací vozidla. To jsou vozidla, která budou projíždět v pravidelných intervalech ulicích a budou hlásit, že se zde nachází automobil, který zde nemá co dělat, nemá parkovací oprávnění, případně řidič nezaplatil parkovné. A tyto údaje budou předávány městské policii a ta s nimi dále bude pracovat. V městské části Praha 6 budou tyto oblasti, to znamená oblast Bubenče, větší části Dejvic a dále oblasti Hřebnova a okolí stanic metra. Tady je barevná symbolika, které pak můžeme v debatě si blíže popovídat. A tady vlastně vidíte výřez z toho pilotního projektu, tedy oblast, kde již dneska se parkovací automaty a dopravní značení umisťují. Já vám v tuto chvíli děkuji za pozornost a jsem připraven na vaše dotazy.